Dobrý den, tak kde se teda nacházíme? Já vás teda vítám v naší pozorovatelny. Původně byla vlastně nadzemního rázu a postupem let vlastně 50. 60. se z ní stala tato podzemní budova. Pozorovatelny civilní obrany začaly vznikat od 50. let a jejich úkolem bylo všeobecně monitorovat případné letecké nebo raketové údery na místa s objekty, které byly důležité pro obranu a hospodářství státu. V případě Přerova se jednalo hned o několik pozorovatelem, z nich ta největší se nacházela vlastně na koti 298 Švédské šance. Těch prvních 10 let tady sloužilo trvalé 365 dní v roce, 15 až 30 vojáků plně vyzbrojených. Celý vlastně ten les 800 na 600 metrů byl plně oplocen, včetně dělostřelectva z hranic, občas na cvičení a minometných postavení v každém rohu toho vlastně lesíku. V případě bojového poplachu ten bojový štáb, který byl nezbytný k řízení operací, opustil své mírové stanoviště, které se nacházelo v Čechově ulici v budově bývalého Moravostavu. Přerované současně to znají jako to poslední sílo vojenské prokuratury. A odtud právě směřoval na to záložní velitelské stanoviště, které bylo vybudováno právě v tom komplexu na Švédských šancích. Ten poplach mohl být vlastně vyhlášen kdykoliv a pokud byl vyhlášen, tak ti specialisté z toho štábu se tam vlastně přesunuli takřka i hned, ale už tam museli mít vlastně k dispozici veškeré zázemí. Funkční spojovací prostředky, zásoby proviantu a vody a taktéž se dá předpokládat, že tam musela být nějaká směna spojovacích specialistů, případně nějakého toho obslužného personálu. Do roku 64 vlastně to vlastnila armáda, pro kterou to ztratilo potom význam. Jinak armáda tady vlastně fungovala protivzdušná obrana z letiště Bochoř. Po roce 64 to armáda předává vlastně jednotkám civilní obrany civilní sekce. Od roku 64 tady proběhly tuším dvě rekonstrukce rozsáhlé, jak elektroinstalace, tak stavební úpravy, včetně zmenšení objektů pro potřeby civilní obrany, která neměla už tolik vlastně lidí a fungovala tady jenom v letních měsících. Co se tady můžeme vydat tady do míst, kde teda hodně fouká, tak vlastně půjdeme někam ven. Takže vlastně hlavní vlastně to gro je tady ten sál a tady ta chodba, kde vlastně se dostáváme do pozorovací místnostky. V pozorovací místnostce byli vlastně dva technici, kteří pozorovali jak vizuálně, tak i podle přístrojů situaci nad Přerovem, protože Přerov byl v té době velmi strategické město z pohledu strojírenství, z pohledu silniční i traťové dopravy, i vlastně chemického průmyslu. Na každé straně byly police, které dneska můžeme vidět vlastně na pozorovatelně u Dluhonic, kde byl vlastně přístroje, polní telefon, který byl vlastně napojen do řídícího sálu. Tady máme de facto dva pozůstatky vlastně původního. Zbytky rámu, který vlastně máte na té původní fotografii, a tady kábel, který jsou do Přerova navedeny telefonní linky. V případě vlastně jakéhokoliv úderu na město by ti vojáci nebyli schopni prostě účinně operovat prostě z toho mírového stanoviště ve městě. Proto se museli přesunout na to záložní bojové stanoviště, kde byli jednak mimo ty primární cíle leteckých nebo raketových úderů, jednak to místo bylo zodolněno a také tam byly navedeny veškeré ty potřebné spojovací prostředky k řízení těch dalších bojových operací, tak aby třeba ty letadla mohla vzlítnout nějakému jinému úderu a tak dále. Pozorovatelnu opouštíme nouzovým výlezem a kdo z vás se bude chtít podívat, může vždy, když na kopci zavlaje česká vlajka.